Takže dobrý den, můžu se vás zeptat, co se tady děje právě? Sbíráme podpisy pro pana Vladimíra France, což je nezávislý občanský kandidát. Je to vzdělání právník, ale živí se jako hudební skladatel a malíř. Je to profesor na AMU, byl 6 cen Alfreda Radocha za scénickou hudbu. Potřebujeme shromáždit 50 000 podpisů občanů, protože tak se vlastně může občanský kandidát kvalifikovat. Jasný. Rozumím, podle toho nového zákona, že jo? Podle zákona o přímé volbě prezidenta, přesně tak. Chci se vás ještě zeptat, kolik jste tak nazbírali už těch podpisů tady? Tady za dnešek, nebo celkově? Tady za dnešek nejdřív třeba. Za dnešek máme asi 42 archů po 15 podpisech, tak jestli to rychle spočítáte. Kolik to je to docela hodně, no. 42 po 15 tisících? 15 po dnešek se ptáte. 15 podpisů je na jednom archu a těch archů jsme teď počítali, že máme 42. 42 archů, tak to je přes 600, to je určitě přes 600. A kolik je to teda celkově zhruba? Teď odhadem máme kolem 40 000 podpisů celorepublikově. Ale ono se to číslo se pořád mění, protože nám ty podpisy chodí